Beru všechno nejlepší! Ahoj, Depíku. Ahoj. Dobře, my jsme ti chtěli popřát všechno nejlepší. A jelikož jsme slyšeli, že máš ráda ovce, Tak jsme se rozhodli ti pro jednu dojet na Madeiru. Ale musíš se brzo vrátit ze Zélandu, protože budeme mít ve střídavý péči, tak aby ti nechcípla. jo no, tak brzo přijeď. A my si ji pro tebe zatím schováme doma, můžeš si vybrat, buď je tady černá, anebo bílá. Můžeš si klidně vybrat, fakt. Kterou chceš. Tak jo, tak se měj moc hezky. Papa. Papa. Ahoj, Depíku. Přeju ti všechno nejlepší k narozeninám. Nic lepšího než moje loňský video pro tebe nevymyslím, nevytvořím, ani nic vtipnějšího. Takže si ho prosím pust tak 3krát za sebou a vymysli, kam poletíme příští léto. Všichni se na to moc těšíme. Tak se opatruj, buď opatrná a vrať se nám celá brzo. Čauky. Ahoj, drahouši. Přeju ti všechno nejkrásnější, nejlepší. Prostě všechno nejít narozeninám, ať jsi furt tak krásná, zdravá, prostě nejlepší, jaká seš. Chci, abys byla nejšťastnější, hrozně se na tebe těším. A ať už jsi prostě tady, protože hrozně mě chybí, jsi tady človíček, který prostě sem patří za náma. A prostě ty narozeniny oslavíme, až tady fakt budeš a bude to skvělý. Těším se na to. Posílám ti pusu a lásku a všechno. Díky za to, že tě mám. Ahoj, Verunko, my tě zdravíme s Alicí, chceme ti k narozeninám popřát všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky a těšíme se, až tě Alica konečně bude moct poznat jako tetu, takže čekáme tady na tebe, vrať se nám ve zdraví. Každopádně pro tatím ještě užívej na max a ať máš co nejvíc zážitků. A těšíme se na tebe, pa! Dobrý den, Verunko. Všechno nejlepší, Verčo, ti přejeme. Ať se ti líbí na Zélandu a brzo se nám vrať. A Verčo, já jsem tě namaloval, hele. Měj se hezky. Čau. Čau, Veru. A je 6:06 ráno a už na tebe myslím. A chtěl bych ti popřát všechno nejlepší k tvým narozeninám, hodně štěstíčka, zdravíčka a hlavně, ať se ti v životě všechno daří a aby si zůstala pořád stejně skvělá, jako jsi byla a neměnila se. Všechno nejlepší. A ta 30 bude co změní. Tak všechno nejlepší k 30 nám. Už se to začíná rozpadat. Vítej. Yeah. Check it out, bro. Veronika 30. Yeah. Yeah. Veroniko, ty máš 30 zítra. Nebo pozejtří. Možná i po pozejtří. Jo, narozeniny zítra. Snad nám spolu přijde i strejda. Jsi pořád, kočka. Jo, na lince se nám vaří čočka. Víno v lednici nesmí chybět. Nesmí chybět. Když pivo načneš. Přichází party.
Arty. Veronika 30. Všecko nej, holka. Všecko nej. Jseš pořád šťabajzná. 5krát pro bajzna.